Přicházím v míru. Kecáš. Ne. Herobrine, vylez a bojuj jako chlap s Hiresem. Tak fajn. Ne. Herobrine, otevři mi, tady je tvoje maminka. Moje maminka má jiný hlas. Prdele. Herobrine, otevři mi, tady je tvoje maminka. Ty debile, já mám ve dveřích kukátko. Fuck. Herobrine, kde jsi? Já se tě nebojím. Opravdu? Ne, nebojím. A co teď? Ne, ty debile, kvůli tobě jsem se pochcal. Promiň. Hele, Hiresi, znáš toho Herobrina? Jo, znám, to je hrozný debil. Proč myslíš pro boha? No tak za prvý smrdí mu z držky, za druhý... Pomoc! Herobrine! Ježišmarja, ne, to je strašný. Teď ho vystrašíme. Natažíš to? Jasně, neboj. Jdeme na to. Tak ty počkej tady venku, jo? Bav! OMG, to je OMG, co se děje? Kukuč. Ty vole, jo, bez vás jsou to diamanty. Tak ty si víc. Ty hajzle, ty diamanty jsou moje! Ne, jau. Sežeru tě. Chtěl bych mu pomoct. Vykašlej to. Jo, konečně to schytal hajzl. Ty jsi mě mlátil do zad. Sakra. Jo, bez vás jsou to diamanty. Paráda. Máš nějaké poslední přání před smrtí? Ne, prosím, moc prosím, nezabíjej mě. Mám ženu a děti. Zabít radši je. Herobrine, kde jsi? Tu jsi pro tebe! Mého otce si možná zabít dokázal, a teď jsem tu já, abych zabil já tebe! Vážně? A co mi ho děláš? Herobrine, tak to pochop, už je konec!